Sobotní podvečer na Českolipsku patřil fotbalu, kdy Arsenal, Česká Lípa i FC Nový Bor bojovali o cenné body do tabulky. V České Lípě se o vítězi nerozhodlo a tak zápas s Iskrou Mšeno skončil za stavu 0-0. Naopak v Novém Boru byl zápas proti FK Baníku Souš o něco zajímavější. V 16. minutě se povedlo Josefu Štálíkovi vstítit jediný gól zápasu. Vítězství domácích ale zas tak jednoznačné nebylo. Nasvědčuje tomu i větší množství karet, kdy domácí obdrželi 4 žluté, počínaje v 26. minutě za souboj Brošinského a jednou červenou pro střelce zápasu, který neustál odpískaný faul od soupeře. Hosté na své konto obdrželi 3 žluté a jednu červenou pro Veselého, který při stavení zdi pro volný přímý kop udeřil rukou do obličeje Kaňkovského. Vytoužené 3 body tak získal Nový Bor a příští týden je čeká Sokol Brozany. Takže pozvali jsme si hráče domácích Jiskry Nový Bor a zeptáme se, s výsledkem asi je dneska spokojenost. Jo, velká spokojenost. Po tom, co jsme teďka 3 zápasy remizovali, vlastně to berete jenom bod, že jo, to je málo. Takže už jsme potřebovali teďka konečně doma vyhrát a zaplať pánu se to podařilo, že jsme na 6 bodech. A myslím, že tabulce pravdy jsme na 0 teďka, no. Baník se už zatím vedl a bylo vidět, že strašně chtěl vyrovnat. Utkání bylo poněkud nervózní, jak jste to viděl ze svého pohledu? No, tak bylo to hodně nervózní utkání. Já sám na začátku jsem si možná na toho rozhodčího možná trošku vyskakoval, i ty moje zákroky některé nebyly moc jako podle pravidel, nebo byly možná na hraně a už mi jako říkal, že jestli budu také pokračovat dál, že bych ani nemusel ten zápas dohrát, no. Ale myslím si, že konec dobrý, všechno dobré, že asi spokojenost a do dalšího zápasu, že to nabudí družstvo celkem optimisticky. No snad jo, ono se kolikrát říká, nebo já mám kolikrát radši, když vyhráme ten zápas takovouhle bojovností, takovouhle vůlí. Po poločase jsme si řekli, že vůbec nebudeme to, že nebudeme vypouštět žádný souboj, že prostě musíme makat, co to dá a prostě to vedení 1-0 urvat. I za Pepu Štálika, který nám to trošku stížil. No. Vítáme trenéra domácího novoborského celku, především gratulujeme k vítězství. Z pohledu, nebo po ukončení zápasu, jak se díváte na průběh? No, čekal nás těžký soupeř, který je první a hlavně první dvě kola porazil Motorle doma, Vyšehrad venku, mančafty, které byly loni druhý, třetí, takže pak remizovali doma s Louňovicema, což je Farma Vlašimi, tak asi taky těžký soupeř. Takže z prvního místa my jsme před týdnem odehráli katastrofální zápas v Žadci, špatnej, a naopak dneska zase velmi dobrý s těžkým soupeřem. No, dali jsme Kaňkovského dopředu, což se hned změnila ta hra směrem dopředu, udrželi jsme míče a kombinovali jsme, dali jsme brzy góla poměrně, ale pak nás zabrzdilo samozřejmě vyloučení Štálíka, takže jsme museli změnit zase Kaňkovského zpátky, vrátit dozadu a už jsme vlastně to chtěli uhrát, ukopat, ale měli jsme druhou půli 3-4 akce na breaky, které jsme špatně vyřešili, mohli jsme ještě druhého góla. No. Šance tam byly, zápas to byl oboustranně nervózní. Jak se ty karty, které rozhodčí rozdával, tedy velice vydatně projeví v dalších zápasech, hrozí, že to ovlivní jako mužstvo? No, u nás určitě Štálík je klíčový hráč, že jo, v hlavičkových soubojích organizování obrany. Ten nám bude hodně chybět, no. To bude citelná ztráta. Kor s tímhle ovským kádrem, co se teď potýkáme, tak to uvidíme. No. Určitě jako ten důvod nervozitě byl, přece jenom nebude potřeba hráče do dalších zápasů trošku upozornit, že si tímhle škodí, protože některé ty věci, ono teda to bylo s obou stran podobný, ten zápas byl opravdu vyhecovaný, možná to bylo někdy zbytečný, právě třeba i oběta vyloučení s obou stran. No, tak to samozřejmě těm hráčům, kterým tohle hrozí, tak to říkáme, že jo, Brošinský on zahraje důrazně tvrdě, jak je celý život zvyklý, ale tam je horší u Kaňkovského to mluvení, u Karla občas a takovýhle ty nervózní výjevy jsou zbytečný, že jo, takže snad už jsme si to vybrali, ty vyloučení, no, minule Lebruška, že jo, ale to bylo v souboji, Vomínovo zachraňoval vlastně v poslední minutě break hostí, no, tak to vypine ze hry, ale tohle bylo zbytečný dneska, určitě. Přesto budeme přát, aby se do dalších zápasech dařilo, aby to bylo aspoň tak dobrý jako dneska, hlavně aby ty výsledky pokračovaly v podobném duchu a budeme se těšit na další zápasy. No, my děkujeme a doufám, že to už bude jenom lepší a lepší. Ještě bych chtěl zmínit, že dneska nám pomohli hodně dva hráči z juniorky Vanzorfu, Russo a Šimoní, který se hráli výborný zápas oba dva, kromě dalších hráčů. A
opět nás podržel za stavu 1-0 a tlaku soupeře Blumentritt v bráně, který chyt prostě dvě střely, které byly gólové.